Dobrý den, dámy a pánové. Občas se ve firmách setkávám s takovou situací, kdy je potřeba takzvaně našpičkovat výkon. Je to v momentu, kdy ta firma velmi prudce roste nebo se objeví nějaký problém a od managementu se vyžaduje zvýšení výkonu. To znamená, vyjít z té komfortní zóny, kdy ten management je relativně v klidu, všechno tak nějak funguje, ale přijde například velká zakázka a je potřeba se tomu zcela věnovat. V tom okamžiku celý management startuje, zvyšuje svůj výkon, musí být velmi progresivní, pracuje mnohem déle, mnohem intenzivněji s vidinou úspěchu, což je naprosto v pořádku. Ten výkon se ale našpičkuje natolik, že jakmile, teď vezmu příklad té zakázky, jak je ta zakázka zobchodovaná, dejme tomu už dokončená, tak ten management díky tomu velkému vypětí, které měl předtím, začíná vadnout. Je to logický, protože špičkový výkon udržíme jenom po nějakou krátkou dobu. Často se ale stává, že ten výkon našpičkuje, potom samozřejmě si chce odpočinout, ale dostane se pod tu hladinu, na které byl předtím. Pod hladinu výkonnosti, na které byl předtím. Dá se to, přirovnám to k nějakému posttraumatickému syndromu, kdy tedy jsme něco zažili, prožili a potom nám ten mozek velí, hele, jako odpočívej, uvědom si, bylo to dobře, špatně, byl průšvih, nebo se to povedlo. Ten mozek začíná se sklidňovat, přestává pracovat v tom standardním módu, jak je od těch manažerů potřeba. Toto je poměrně nebezpečná záležitost, protože potom dlouho trvá, než se dostanou zase na tu stejnou hladinu, na jaké byli předtím. Přirovnám to, třeba ne úplně šťastně, ale přirovnám to k tomu, když vyjedu se sportovním autem na okruh, dám si 3-4 kola, kdy teda auto jede na plný výkon, já jsem spocený až na zadeli, bleje ze mě a výkon řidiče i auta je na té maximální špičkové úrovni, abych si to pořádně užil. Ale co se stane potom? Potom napřed já a současně i auto musí vychládnout. To je ten moment, kdy já mám pocit sebeuspokojení, auto jsem nerozbil, hubu jsem si nenamlel, všechno je v pořádku, ale s tím autem ještě musím dojet domů. To znamená, že já nemůžu si teď po tom výkonu, jaký jsem tam předvedl, si jít lehnout na trávu a 2 dny odpočívat, protože ještě musím dojet domů. To znamená, že jsem našpičkoval, ale musím se dostat na ten standardní režim, kdy potřebuji jet zase úplně normálně, stejně tak to platí i s těmi manažery. Je to poměrně složitá situace v tomto okamžiku, protože ti lidé mají pocit velkého sebeuspokojení, to je v pořádku. Říkají si, teď máme hotovo, teď se můžeme na všechno vykašlat, teď si dáme volno, jo, teď můžeme některé věci vypustit, ale v top managementu je to zrádný. Je to zrádný, protože firma, která získá zakázku, má pořád svůj nějaký režim. Management jede pořád na poměrně vysoký úrovni pracovní, ale jakmile spadne dolů, tak pomaličku vlastně ta firma ztrácí ten eifer, než zase přijde další zakázka. A pozor, to jsou ty sinusoidy, které provází ten podnikatelský život po celou dobu. Moje úloha v těchto firmách je říct, jste dobrý, povedlo se to, dotáhli jste to do konce, výborný, ale pojďme se vrátit rychle zpátky na běžný režim fungování, protože v momentu, kdy budete dole, a přijde další zakázka nebo další problém, vy než se dostanete na tu průměrnou hladinu svého výkonu, tak půjdete od spodu velmi těžce a potom máte jít zase do té špičky. Je lépe s tou sinusoidou se dostat jenom na tu úroveň toho výkonu, jaký byl předtím. Protože potom je ten management připravený zase na další úkol. O tom to celý je. Nepodlehnout samolibosti, uspokojení, že se to povedlo na dlouhou dobu. Výborný euforie z toho, že se to povedlo, a teď hovořím o získané zakázce, nebo obráceně, to může být, že jsme tu firmu vytáhli z nějakých průšvihů, že se to podařilo a teď můžeme
český výraz usnout na vavřínech. Jo, to je přesně ono. Nelze usnout na vavřínech. Je potřeba být připraven pořád na ten běžný život a na podnikání, který je neustálý boj. Je to neustálý boj o zakázky, o klienty, o režim ve firmě, je to neustálý boj a ten management se postupně vyčerpává, ale pokud bude mít velké výkyvy, tak dostat se zpátky na tu úroveň je hodně těžký, protože startuje od nuly. Dejme tomu, že pracuje v režimu 80% svého vytížení standardně, abychom to převedli na čísla, přijde, je potřeba špičkový výkon, dostane se na 100%, ale nesmí spadnout na 20%, protože z těch 20% zase k těm 80% se šplhá strašně těžko a strašně dlouho. Protože sice mám v sobě ten pocit, že jsem to dokázal, že jako to bylo dobrý, ale musím být připraven okamžitě dokázat další akci zvládnout úplně stejně, nejli lépe. A je jedno, jestli je to krize, zakázka, nebo personální, nějaká dramatická výměna. Toto všechno tvoří to umění toho manažera. Zmobilizovat síly na maximum, zvládnout to, ale zpět se dostat na ten režim, ve kterým jsem standardně a být připraven na další. Protože spadnout úplně dolů a šlapat tu cestu znovu nahoru je doopravdy nesmírně obtížný. Toliko moje zkušenost z posledních 30 let. Děkuji vám a přeju vám pěkný den.